Znáte to ticho, co zvučí břízkám mezi lístky? Na to jsem se hrozně moc těšil. Já, který se jmenuji Petr. S čerstvým diplomem, který mě opravňoval k vyučování dětí, ale trémy mě nezbavil, jsem nastupoval na své první místo. Já jsem na místě. Dobrý, no. Ale počkej, Sara. Můžeš mi podat ten bágel? Ten bágel, dobrý, no. Ahoj, a díky. No. Ale to si nemusel, chlapčíku. Pozor, děti, připravil vám nový učitel. Petře, ahoj! Pán důchodu! Ahoj. Bravo! Nazdar. Ať žijou západní vlastenci. Napiš a nezapomeň. Nejlíp se opisuje v první lavici, na tu každý kantor zapomene. Ahoj! Ahoj. Tak čau. Čau! Strejdo, četl jste někdy o znečišťování vodních toků? Kapr chce taky žít. Ahoj. Nazdar. Pozdravujte Prahu. Víte, že Saponát je vlastně jed? Totiž, my si tady stavíme garáže, bude tam italská mycí linka, ale zatím... Vy jste nový učitel? Legrace, co? Je tu někdo? Nehejbejte se! Chcete si mě vyfotografovat? Ne, ale tamhle ten bejk by vás mohl krásně rozvostřit. Dobrý den. Vy jste hrdina. Ne, já jsem učitel. Nevíte, kde je tady škola? U lesa. Děkuji. Žijete? Jo. Co tam děláte, paní doktorko? Hele, starej se o sebe. Co pak vám to sežral? Že mu to tak chutná. Olomoucký syrečky. Vy jste z Olomouce? Ne, ze Žižkova. On tady bude učit. Neviděl jste tvrdé I? Tož to budete asi ví. Tož, A máte na to papíry? Jo, moment. Je to jenom... Tak. Tak. A vysvědčení máte? To je tam. No. No, také jste to mohl mít lepší. Já jsem totiž... Čím jste přijel? Lodí jsem připlul. Kufr vám už došel, budete mít 3. B. Jmenuji se Petr. Nejlíp se opisuje v první lavici, co?
Snad ještě nejsem tak starý. Ještě si pamatuju, jak jsem zlobil. Snad bychom mohli být kamarádi, ne? Doufám, že první den nezaspíte. Ne. Jsme národ, který má ve školství velkou tradici. Není tady houba. Já ji hned donesu. Jmenuji se Petr. Antonín Furman a rytmická skupina Jana Kalába vás opět zvou k rannímu cvičení. Také my vám přejeme dobré jitro. A do nového dne vás vítáme cvičením a dobrou hudbou, ale nejen poslouchat, také cvičit. Tři paže lokty stranu, na to pravou paži napněte vzhůru, levou podle boku dozadu, vraťte zpět, zase se paže strčí jako křídelka a opačně levá a nazad. Cvičit. Paže napnout, krčit, napnout, Tak, skrčit. soudružky a soudruzi, všechny vás vítám a doufám, že jste připraveni na to, že zítra to propukne na novo. Jo. Okna jsou čerstvě natřená, zasklená, tak dávejte pozor, ať se moc brzy nerozbíjí. Všichni víme, co? Víme to, že děti jsou zvlečilé. Soudruh ředitel řekl to o oknech. Sám jsem si dal na jaře závazek, že se natře čekárna. Čekárna co? Čekárna natřena není. A proč? No, protože děti nechápou, když se jim řekne. Ale my ano. Oni ne. Oni nejenom, že nechápou, oni nechtějí. Soudruhu řediteli ještě něco, ten tělocvik, jestli by mohl ten nový kolega. Myslím, že by to šlo. A kde vlastně je? Víme to? Nevíme. Tak co vlastně víme? Paže předem vzhůru a předem dolů a pěkně vypnout. A dech a výdech. A pozor na nohy, aby byly... Lucte a bude vám otevřeno. Všichni víme, že tyhle ty vtipy jsou druhá školníka. O první hodině, kolegyně, budu se svými žáky kreslit pouze květiny. Třeba, že osnovy. Kreslení je předmětem fantazie, zatímco matematika znamená logiku. Ale logika přece... Zapomeňte pro jednou na logiku. Marie. Postavte středěnou lehce a na to tak pravá noha letí napjatá pravou stranou a v noze. Vydržte. Klapnete a zkusit to levá. Krčit, postavit, švihnout. Doufám, že tady nebudete učit tělocvik. Co děláte večer, jestli nejdete někam do cvičení? Potěšení je na mé straně, tak řekněme po večerním dojení nebo snad až po klekání. Tady se klekání už dávno nezvoní. To všichni víme. To jsou co? Takové zkoušky inteligence. Ale to okno budete muset zaplatit. Ale já jsem ho přece nerozbil. To víme všichni, ale stejně. Tak ať ho zaplatí tadyhle soudruh školník. Kapr chce taky žít, co? Soudruh řediteli? Vy přece jste soudruh ředitel. Pardon, já jsem totiž, když... Petr Jelínek. Vaše předměty jsou přírodopis a hudební výchova, že ano? Ano. A co byste takhle řekl tělocviku?
Všiml jsem si, že pro Co ten pak? předmět máte značné předpoklady. Ano. Podojínou už máma, zvoním tady skoro půl hodiny. To je nějaká mládežnická akce. Zrovna běžel večerníček. To teď bude každý večer místo televize. Ty seš cákla. Ale krásně. Myslela jsem, že si vyjedeme do Brna. Co bychom tam dělali? Já jsem rád, že jsem tady. To bych mohl rovnou zůstat v Praze. Venku chodí lidi. Aspoň se tam něco děje. Můžeme si třeba někam sednout a poslouchat desky. Jestli chceš sedět, tak snad hospodu tady máte, ne? Desky mám doma. A já si myslela, že mě budeš chtít nachytat na sbírku motýlů. Ty se zajímáš o motýly? Máš 3 hody. Jo. A tak tohle mám nejradši, když člověk celý den seká s kombajnem a večer v televizi vidí, jak vedle sekají taky s kombajnem. Člověka to tak uklidní. Co? Ty, že sekáš s kombajnem? Ty seš ošetřovatel. No já celý den sekám s kombajnem. A zas mám moc rád, když lidi, co s kombajnem nesekají. Ty svou práci těch druhých, co s kombajnem sekají. Ty, když nesekáš s kombajnem, tak se na to můžeš klidně dívat. To já se na to nemůžu dívat. Jenomže to je v pořádku, protože já, když celý den sekám s kombajnem, tak jsem večer tak unavený, že se ani na televizi dívat nemůžu. A dívat se na televizi, na to člověk nemůže být unavený. A to potřebuješ mít sílu. Máte kompot? Nevedem. Nemají, no. Když jsi říkala, že jdeš do Brna. Jenomže tady pán je zamilovaný do krás přírody. Dětství? Dáš si pivo? Prosím vás, co mi tykáte, teď já vás vůbec neznám. Dovolte, já vás představím. To je nový učitel Petr Jelínek a můj táta. Těší mě Jelínek. No, mě taky. Hele, učitelský. Že se ti o něm zdálo, viď? No bo teď by ne, teď má 2 medaile z výstavy. To je teda fakticky bej. To je krámu s jedním bíkem. Víš, jakou cenu má takovej bejk? 350 000. No, na druhé straně zase učitel je vzdělanec. To se nedá tak srovnávat. Pěknej, co? Vlastně je to jediná možnost, jako tu vypadnout. Totiž studovat. Jakmile si dodělám praxi, uteču do Brna. Co tam? Budu léčit pejsky. Veterinář v Brně. Nemáš ponětí. Co tady? Tady chcí pes. Ukáž, já se tě na to podívám. Já jsem myslel, že jsi přes zvířata. To právě. Ten pes byl zdravej. A vůbec. Každý učitel je někdy vzteklej. To je paráda. Je pak město, to je samej smrazej, fuku. To je vodička tohleto. Ale chodíš sem na pstruhy? Člověče, tady by možná mohli být ještě i raci. Co? Doufám, že mi teď budeš vyprávět o stříbrném větru. Vidím, že jsi se čtěla. My Moraváci jsme už takový. To máme po Komenském, víš? Ne. Je vědecky dokázáno, že Moravani neexistují, protože do jednoho padli u Bílého. To je dost. Tak, děti, to je váš nový třídní soudruh Jelínek. Dobrý den. To ne, to je v pořádku, soudruhu. Ti dojíždějí a vlak má pravidelně zpoždění. Tak, děti,
Tak se posaďte. Snad ještě nejsem tak starý. Nejlíp se opisuje v první lavici, co? Snad bychom mohli být kamarádi, co říkáte? My už jsme se někde viděli, ne? Prosím, ano, jak jste uklouzl na tom kameni? To víš, na té matraci to si jdeš jako vnecka. Prosím, co jsou to necky? No, Ona je prosím blbá a v tom se dřív pralo prádlo. My máme super tatramat. Poslouchej, tebe už taky znám, viď? Ale odkud? To bude Milka. No, takže, co vás zajímá? Počkejte. Hlaste se. No? Prosím, mě zajímá škola. Tebe? Letadla meziplanetární lety. No? Prosím, God. Ty? Auta. Ha? Kovbojky. Co? Letadla jsou lepší. Poslouchej. Proč ty se nehlásíš? Proč bych se hlásil, když se hlásí ostatní? Já mám svoje včely. To bys viděl, ty blbej ošehlíku, jaká je s včelma práce. Válek Stanislav. Co je s ním? Proč tady není? Prosím, soudruhu, učiteli, Válek už nepřijde. Jak to? Prosím, přijelo ho auto. On je mrtvej. Prosím, soudru učiteli, nebuďte smutnej. My ho stejně neměli rádi. Proč? On žaloval. No jo. Víte, to je na světě ještě pořád každý den umírají 10 000 lidí. Ještě pořád se válčí. Někteří umírají, protože jsou staří nebo nemocní, nemají léky. Ještě pořád někde na světě spousta lidí umírá, protože nemají co jíst. Umírají hladem, no. Víte, co je to hlad? Ty máš třeba hlad, když si zapomeneš svačinu. Viď? Co? Ale doopravdy nevíte, co je to hlad. Ani ty, ani já si nedovedeme představit, že se z hladu dá i umřít. Zase na druhé straně jsou na světě 100 000. No co 100 000? Jsou miliony lidí, kteří jsou pro život, pro mír, proti válkám. Lékaři bojují o život každého miminka. No fakt. Protože život to je to největší, to nejvzácnější, co... Podívejte, jeden spisovatel napsal, že jestli se na světě stane někomu bezpráví, komukoli, tak se vlastně stane všem lidem. Co děláte, když se rozdají knížky a sešity? Prosím, jdeme domů.
Na místa! Co to děláte? Tak. Staňte. A teď můžete jít. Tiše a pomalu. Nejlíp se opisuje v první lavici. Jmenuji se Petr. Když se jich zeptáte, co máte dělat, tak vám rovnou řeknou, že se má jít domů. Jo, já jsem Růžičková, čeština, ruština. Těší mě Jelínek. Ale oni mají takových zájmů, zajímají se třeba o letadla. Mně napadlo, že bychom mohli třeba stavět modely, kdyby byla nějaká dílna. Jak vás tak vidím, tak vám trochu i závidím. A taky mě někoho připomínáte. Asi mě samotnou před takovými 8-7 lety. Jo, a je tam jeden kluk, ten má třeba svoje včely a... Tohle si vezmu. Jo, a mluvil jste o tom, jak máte včely. Tak na toho si dejte zvlášť pozor, je to syn tajemníka. Tak. A už je zase dobrý. Ten byl dobrý vždycky. Máte u mě 56 korun 20 haléřů. Byla to ode mě hloupost. Já myslel, že jste to vy a on to byl šerif. Totiž soudruh ředitel. A vy jste to bral sportovně, že? Podal byste mě to kladivo. To, když se sem nechal přeložit dejmek a já ho ten první den zamknul, tak jenom rval a rval, až zmeškal školní rok a málem pololetí. Jo, až ten tady bude ředitelem. Dejmek? Tajemník je jeho švagr. No tohle já nemusím dělat. Brně mi dávají o 300 víc a nemusím dělat ani takhle. Když nebudeš dělat ani takhle, tak do toho Brna skutečně odejdi. Ale co nejdřív? Co vy chcete? Já jsem nový učitel. Tak vás u nás pěkně vítám. A děti nešetřte. Víte, že možná začnu zrovna u vašeho syna? Taky by se mohlo stát, že by dostal 2 z mravu. To byste dokázal? No. On se mu ji totiž ještě nikdo neodvážil dát. Neřádovi. Nechcete kafe? Ne, děkuju, já kafe nepiju. Tak slivovičku. Ne. Ano, domácí. Ne, děkuju. Domácí? Ne. Tak si trhněte nohou. Co jsem to ještě... Jo, v dopise jste mi slíbili, že dostanu byt. Myslím, pořádný byt. Co byt? Dostanete barák. Větrový. Už jste někdy zažil dožínky? Ty kam nazbouráme. Trošku vám to prosvětlíme. No, Praha to sice nebude, ale... Já nechci, aby to byla Praha. Nebo Brno. Chalupa má být jako chalupa. Ty kamna jsou parádní. Jeden Brňák nám za tohle dával 50 000. Ale tak na sobotu nebo na neděli. Prosím tě, Kamile, tadyhle mi to podepiš. Co je to? No, konečně. To trvalo. Tu máš. A tohle to je zase konec romantiky, zejména když je 20 pod nulou. Pánové? Tahle taky. Ještě nedostudovala, už kouká, jako tu vypadnout. A to je její táta předsedově ZD. No, já zas budu mít kluka s 2 z mravu, že jo? Ale co mám říkat těm mladým, když chtějí do města? Mám je přivazovat na řetěz ke stodole? No, těmi trojdílnými okny je tady neudržíte, milej pane. Dobrý den. No, byste. Kráva. Má zajímavé zažívací ústrojí. Vlastně má 4 žaludky. Kniha, bachor, čepec a sles. Kráva je přežvíkavec. Její potravu tvoří převážně pícniny. Nejlepší je čerstvá Vojtěžka. To se prosím mýlíte, soudruhu. To by se nadmula. Viděl jste někdy nadmutou krávu? Ne. To jsme si jednou užili. Poslyšte, víte, jaké je nejchytřejší zvíře? Ne?
Delfín. Cože? Hele, když chceš něco říct, tak se přihlás. No, Prosím, soudruhu učiteli, s tím ale nemůžu souhlasit. jak to? Nejchytřejší je pes. Kdybyste viděl našeho Reka, ten vám normálně rozumí. Táta ho posílá pro noviny. Nejchytřejší je naše Micka. Já pěstuju holuby, pošťáky. Víte co? Tak si příště uděláme školu v přírodě. Co říkáte? Počkejte. Každý přivede své oblíbené zvíře, no a zjistíme, které je nejchytřejší. To maminka peče v troubě. No, A jak dělá ten tvaroh? přidává tam ořechy a rozinky. To není zrovna obutí do přírody. Tak podle tebe mám chodit na v holinkách. Si rovnou můžu vzít tepláky. Rostou? Rostou. Sbírám je už leta. Muchomůrka citronová. Satan. Jde o co? Jde o to, aby se lidé neotravovali jedovatými houbami. Tak proto je sbíráte sám. Kdyby to dělali všichni, to byste koukal. Jenomže pak by nemohli sbírat houby na jídlo, když by sbírali tyhle jedy. Mohli by sbírat obojí. Ty i ty. Aha. Jenomže by si to mohli snadno spést. To uznáte. Vy kouříte. Všechno víme. Počkejte, ti jsou z mé třídy, já si to s nimi vyřídím sám. Prosím. Co tady děláte? Co tady děláte? Prosím, my si jen tak povídáme na stromě, pak nám jede až za hodinu. Co ty cigarety? Jo. To je prosím poprvé. My máme dlouhou chvíli a tak jsme se tu rozhodli zkusit. Aha. A chutná? No, nejsou špatný. Sypte na nádraží. Naschledanou. Vy jste je pustil jen tak? Jak jsem je měl pustit? Postarám se, aby dostali sníženou známku z mravu, aby věděli, že... Myslíte, že je to odnaučí kouřit? A to jste co? Učitel. Satan. Správně by škola měla být zajímavější. Aby se tam opravdu těšili a... Takže ještě bude spousta legrace. Nejchytřejší jsou včely. Na trubce si můžete klidně šáhnout. Nic vám neudělá. Žihadlo vám dá jedině včelka, jenže potom umře. A víš, proč vosa nechcípne a včela... Au, včela ano. Víš to? To se prosím neříká. Včelka umírá. Co bys říkal tomu, kdybyste v Pioníru založili modelářský kroužek? To bychom tam museli chodit. No když by tě to bavilo, tak bys tam chodil. Když by tě to nebavilo, tak ne. Se školou by to mělo být taky tak. Baví tě škola? Moc ne. Musí se tam jenom tak sedět. A kdyby se tam nemuselo jenom tak sedět? To by mohlo být lepší. Zvlášť, kdyby to nebylo povinný. Vy vlastně vůbec nejste učitel, soudruhu. Takoví učitelé jsou vlastně nejlepší. Kamile, víš co? Měl by si zatlačit řediteli, aby mu dali tu školu v Brně. Přece všichni dávno víme, že si to zaslouží. No jo. Ale co mi bez něj? Nějak bylo, nějak bude. To platilo i za France Josefa a platí to i za socialismu. Vem si koláč, Oldo.
To jsou ty po koruně. Tak to ne, to děkuju. Po těhle mě pálí žáha a po kafě nemůžu zase spát. Dobrou noc. Na toho novýho si dej pozor. Jaký je? Prima, ale včela moc nerozumí. Já vím, ale musíte mu taky pomoct. A ne pořád ty ptákoviny, co vyvádíš. Vypadá strejda Dejmik jako učitel? No rozhodně. Proč? Jen tak? Máme strému, já mám trému, krásný celý sál, každý by se bál. Máme strému, já mám trému, toho bych se nenadal. Když někdy širým světem toulám se sám, nechám druhá, pospíchám nám, nehezčí dívka, že po slunce znám. Proč pak jste zmlkli? No, proč pak jste zmlkli? No, protože jste dělali kravál. Ani nebylo slyšet. Klepat soudruha ředitele. A Ti kuřáci, staňte. Už jste je potrestal? No, já bych je to chtěl spíš odnaučit. soudruhu řediteli, pozor. Má pravdu. Jestli vymyslíte nějaký účinný způsob, tak mi to řekněte. Potřeboval bych to sám. Zpívat. Ne. Dneska už zpívat nebudem. Ale je zpěv. To nevadí. Budeme třeba malovat. Co kdybyste mi namalovali tohodle pána? Tak na co čekáte, neskusíte to?
Ne, Beznadějný romantik. aspoň něco. No jsi na Moravě a nemáš u baráku ani švestky. Ale za to mám víno. A? No, aby si myslel, že na něco narážím a neměl bys tam mít aspoň postel. Na povel všichni sníte sušenku. Kdo potom pískne, může vyběhnout dřív, ne, jasné? A tu skleničku vody sebou. Kdo vyleje, musí se vrátit o 10 kroků zpátky. Tak, kluci, zapalte si. No jen si vem. Budete kouřit celou cestu. Kdyby vám někdo něco říkal, tak ho pošlete za mnou. Ale musíte pořádně dokouřit. Žádné velké vajgly. A nešvindlovat. Připravit ke startu pozor. Teď. Prosím, já neumím pískat ani normálně. Já písknu za tebe, chceš? Srandičky a na práci je neužije, on je v tom ještě podporuje. Na co jsou ty sušenky? Když sníte sušenku, nemůžete písknout. Blbost. Tak to zkuste. To seš vychovatel? To seš teda pěknej šupák. Kouříš? Já taky. Mládenci, nechcete kousek koláče? Pani, my jsme tady bohužel jako odstrašující příklad.
Co tady děláte? Nic, já jsem tu kontrolní bod. Legrácky. Karetní hru na 5. Znáte? Ne. Pokr. Gottes. Co to má znamenat? Co teď? Teď se umít v řece. Co teď? Umít se v řece. Co teď? Umít se v řece. Co teď? Umít se v řece. Umít se v řece. Co teď? Umít se v řece. Nevíme vůbec nic. Umít se v řece. Umít se v řece. Další úkol je načesat 3 kila jablek. A kdo s nimi bude první před školou? A teď se umít v řece. Tak tohle je první cena pro vítěze. Za vítězství ve sportovním závodě věnuje. Vy ho znáte? Proč bych ho neznal, je taky z Prahy. Chodil do školy s mou sestrou. No tak no. To jsou ty s filtrem. Vhody dneška jsem nekuřák. Jo, kdyby to tak byly jahody, to byste koukali. To nejsou. To se mě mohla taky zeptat. Mohli jste si ušetřit práci. A teď je to škoda, takových jablek a jen tak schní, protože je nikdo nečeše. Děti by je mohly očesat všechny. Naučili by se pomáhat. Jo, tak to lidem řekněte. Oni jdou radši do samoobsluhy a koupí si pomeranče. Co s jabkama? A já myslel, že si za to děti koupí vybavení do dílny. A v hospodě by mohli mít kompot.
Dobrý den. Děti, co vás to napadlo? Máma to stejně chtěla vyhodit. Prosím, soudruhu učiteli, já pro vás nic nemám. On si to vzal už všechno strejda z Brna. Prosím, my máme doma pokoj z Finska. A teď nám ukažte toho vašeho delfína. Chtěl jsem jim dokázat, že delfín je nejchytřejší zvíře. To se vám povedlo. Nepovedlo. Kodejška. Zase neuměl. A když jsem mu řekla, že dostane 5, vyhrožoval, že vyskočí z okna. Pokud je mi známo, soudružko, vaše třída je v přízemí. Všichni víme, že obec hodlá stavět plavecký bazén. Měl bych návrh, že by škola nad ním měla mít brigádnický patronát. Všichni víme, že by to dobře vypadalo. Ale to je přece nesmysl. Všichni víme, že vedle teče řeka. Děti by spíš potřebovali nějakou dílnu. Chce někdo něco říct? Já myslím, že je to pravda. Měli bychom na děti působit i v jejich volném čase. To je fakt. Soudruh Jelínek má k dětem věkově nejblíž. Proto je přirozené, že je zaujal i v mimoškolní oblasti. Kolega Jelínek především nutí děti pracovat. Například česat jablka. A děti jsou pak roztěkané. A ještě tomu děl. Prosím vás, tělocvik byl poslední hodinu. Jaká tedy roztěkanost? No a kdyby nebyl? Na to vám můžu říct jedině, abyste šel do háje. Tak to řekněte. Jděte do háje. To si vyřídíme. Jinde. Dvakrát měř, jednou řeš. Je to vůl. I když je to můj švagr. Já vím, že bazén je blbost, ale tak co? Všecko už máme. Nákupní středisko, kulturák, panoramatický kino, teď si stavíme garáže a lidi pořád utíkají do města. Řekni mi, co tam hledají. S těma zvířatama se ti to povedlo. No, to kdyby věděli ve škole, tak mě nechají propadnout. Prosím vás, ale řekněte sám, nedala by se místo toho bazénu zřídit nějaká slušná dílna? My bychom tam s klukama stavěli modely letadel a... To je kulturní činnost, ne? No je, že jo? No tak na sebe jsme měli ten kulturák. Jo, a slyšel jsem, že máš to. Hudební nadání. Nemohl bys dát dohromady nějaký program? No, budou dožinky. Franta hraje na trumpetu. No, švagr to má na starosti. Můžeš ho zas poslat do háje. No, tohle už je dobrý. Až to slepíš, tak mi řekni, já se přijdu podívat. Ty to potom otoč, jo? Obrať to celé. Tak, ukáž. Soudruhu učiteli, ať mě nechá vyzkoušet ten motor. Ale počkej, na všechny se dostane. Ale ty si potom skoč tam dozadu pro ten hřebík a... Tak co je s tebou? 5? To už bylo. No tak děti, nedá se nic dělat, budeme muset končit. Ale až budeme mít těch letadel tuce, tak si uděláme letecký den, jo? Pane učiteli, víte, kolik je? Bylo 5? A kdo nakrmí husy? Tady nejsme ve městě, tady se musí pomáhat. To je vidět, že je někde nějaká chyba, protože kdyby byla škola, jak má být, děcka by se snažili co nejdřív vypadnout. A nepřesvědčujte mě, že to není pravda, protože já jsem byla nejradši, když školník zvonil konec, takže to vím, pojď. Pojď, ty doma dostaneš. 10. Tady máš ten stůl. 11, 12, 13. Mám pro vás překvapení. Přijede jeden můj kamarád. Tak imitátor je zajištěn. Všichni víme, že je u nás krásně. 19. Sehnali jsme mu chalupu, tak ať se přijde. 21, 22, 23, 24, 25. To se bude líbit tady Jarmile. Kokrhání přijde. 27. Ano. 28. Já nechápu, co máš proti jitrnicím. 30. A vůbec,
Pořád říkáš, že obdivuješ venkov a ve skutečnosti se mu posmíváš. A vůbec, stejně neznám noty, můžeš si to zpívat sám. 5. 36. Klid, já přivedu ségru. 37. 38. 39. 40. 41. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 50. Tak už se vám tu líbí. Doufám, že nemáte zaječí úmysly. Vy máte králíky? Angoráky, to je můj koníček. Tak co? Vám to přece může být jedno, když chcete taky pryč. Já ne. To jenom tajemník chce to místo pro švagra, tak měli fruje do města. Ale mohl bych mít v Brně králíky. A ty nikam nepůjdeš. Zůstaneš tady a budeš se s ním prát. A dej pozor, ať se nesekneš. Ten chce taky pryč. To ne. Já chci jít pryč. Protože tě nechala holka? To by mě zajímalo. Když nechá kluka ve městě. Chce se ten kluk taky hned odstěhovat na venkov? Ale ředitel ve skutečnosti nechce jít pryč. Já taky ne, ale... Jsem já na to, abych vás tady držel. Řeknu ti. Nejradši bych se taky na to někdy vykašlal. Mohl byste se odstěhovat taky do města. Dožinky jsou o to, že se dožalo. Obíl je pod střechou a my tady v našem kulturním domě. No a tady soudruh učitel Dejmek připravil kulturní program. A teď, lidičky, zavřete oči. A co je tohle? Výborně. A co je tohle? Výborně. A co je teď tady toto? Vepř domácí. Dobře, ale nakonec, co je tady toto? No přece rota pochodujících vojáků. A nyní vyhlašujeme dámskou volenku.
ředitel by s vámi rád mluvil. Ne, nic nechci. Co se dá dělat, Kamile? Když chceš, tak půjdu. Chceš bonbon? Děkuju. Prosím. Ty chceš být ředitelem? Já? No, to je dobře. Ale za mě se ti to nepovede. To moc mě nemíchej. Smím prosit? Každý vztah vyžaduje kompromis. Víš co? Já se teď budu tak trochu tvářit, jako že jsem z města a ty aspoň trošku můžeš dělat, jako že jsi z vesnice, jo? Fajn. Tak zítra odpoledne v Aleji. Budu se opravdu snažit. Nazdar, Šohaji. Veselá je dědina, kde sa milá zrodila. Ještě je veselejší, kde je můj znejmilejší. Ještě je veselejší, kde je můj znejmilejší. Budeme je stopovat, jo? To se nesmí, protože se milujou. Ty z toho ještě nemáš rozum. Nemám, to je jako když za tebou leze Emilka. To by nesměl mít tak velký uši. Ty dítě. Strejdo! To přece není tvoje. Ale to přece víme všichni, ty uličníku. To neví akorát tvůj táta. Ale já se postarám, aby se to dozvěděl. Dobrý den. Všichni víme, že potřebujeme mladou krev. Všichni si taky vážíme experimentu. Sám přece experimentuji s různými lesními plodinami. Ale experiment nelze povyšovat na pracovní metodu. To by pak děti byly ještě zvlčilejší, bazén by nebyl, z tělocviku by chodili ještě zamazanější a nepomáhali by doma.
Soudruhu učiteli, vy jste proti bazénu? Na co bazén? Vedle máte řeku a stejně tam nikdo neplave. Chcete říct, že neumíme plavat? Já třeba plavat umím. Já taky. Já taky. Jenom bych ráda věděla, k čemu jsou pro našeho Karlíka dobrý letadla. Vždyť nosí sami jedničky. Já chápu, když je někdo za trest po škole. Ale aby kluk byl po škole sám od sebe a ještě se mu to líbilo, to přece není normální. Nech mě, vždyť to vidím na vlastní oči. Co je? Vždyť si mě posledně říkala, že si musíš koupit brejle. No a co do Žínky, co ten program? Co to má s tím společného? Ale děti. Jenom mě nesvádíte na děcka. Děcka mají soudruha Jelínka rádi. Jako staršího kamaráda. To náš kluk vyprávěl. Jenže autorita učitelského sboru klesá. Jak u koho? Soudruhu Jelínkovi se skutečně podařilo děti zaujmout. Tím, že ze sebe dělá šaška. Tím se mu podařilo zaujmout i dospělí. Jenže to je cirkus a cirkus není škola. Správně. Když jsem byla v loni v cirkusu, tak jsem tam ztratila peněženku. Omluvte mě. Ne. Styďte se. Nejlíp se opisuje v první lavici. Jmenuji se Petr. Měl jsi pravdu. Přece jen to tu nestojí za nic. No jo. Míšo! Míšo! Petr jde pryč. Tati! Dej pozor. Pojď sem. Přece ho nemůžeš pustit. Jsi přece tajemník, Držet tak... ho tady nemůžu. Ale vy byste mohli. Teď víš. Tak v sobotu přijedeš? Můžeme si zajít třeba do divadla nebo do kavárny. No tak... Pravidelný příjezd v 7:35. Ale má to vždycky zpoždění. Co jsem tady akorát jednou. A to byla povodeň. Tak kam dneska půjdem? Já nevím, tak bychom mohli jít i do školy. No, asi máš pravdu. On už nám neříká, že kráva má femeno. Třeba zase něco vymyslí.
Já věděla, že tě ty kavárny tak nezajímají. Tak co, dneska to přijelo na čas? Dneska snad prosím poprvé. Je. Hele, dej si pozor na povodně, víš, že neumíš plavat. Co ty s těma harantama vyvádíš? To bylo jenom dneska. Proč? Že je čtvrtek. No a tak jsem snad našel své místo v životě. V zemi, kde jsem se narodil. A mezi lidmi, které mám rád. Dnes byl páni den, tak báječný. Já ve středu žen, vždy výřečný. Jak si přáli, vše ochotně jsme jim hráli. Já byl páni k roztrhání. Šťastný, že jsem mezi vámi. Líp jsem nemá král, kdo by víc si přál. Já píseň svou vám z lásky dám. Dnes byl páni den a já jsem rád, že jsme mohli vám své písně hrát. Ženy, dívky, kde jsem já, tam plní sály. Já jsem páni k roztrhání. Můj zpěv dívčí srdce má mít. Líp se nemá král, kdo by víc si přál. Já píseň svou vám z lásky dám. Lásku